Město čekají investice za miliony korun. Děti soutěžily v olympiádě a předškoláci se podívali do budoucích tříd. Obyvatelé Otrokovic se ještě letos dočkají nových investic města za více než 50 milionů korun. Vzhledem k náročné administrativní přípravě, která se u většiny projektů soustředila do začátku roku, začne jejich stavební fáze v druhém pololetí. Podrobnosti prozradil na oficiální tiskové konferenci města Otrokovice místostarosta Milan Plesar. Město Otrokovice v letošním roce realizuje investiční akce za více než 65 milionů korun. Z těchto 65 milionů korun je přes 40 milionů korun vlastních peněz města Otrokovice a přes 23 milionů korun jsou dotační prostředky, s kterými počítáme a dokázali jsme vlastní aktivitou a dobře připravenými projekty tyto peníze získat. Investiční akce v řádu 11 milionů korun se nám podařilo již dokončit v tuto dobu, kdy spolu hovoříme, a do konce roku bychom chtěli dofinancovat a dokončit ten zbytek, který nám zbývá. Objem investic v letošním roce je přes 21% z celkových výdajů rozpočtu města, tím se řadíme mezi města, která v rámci srovnání benchmarkové iniciativy vynakládají docela slušné procento ze svého rozpočtu na investice, takže se chováme jako řádný hospodář k našim občanům a k našemu majetku a snažíme se ji dále rozvíjet. Na druhou stranu se snažíme také dále udržovat a snižovat onen vnitřní dluh, který tady je na dopravním značení na dětských hřištích a obecně na silnicích, vozovkách a komunikacích. V rámci zabezpečení investičních akcí se snažíme velmi výrazně získávat dotace. Aktuálně zabezpečujeme, aby byly nám přiznány dotace, anebo se pokoušíme o zajištění dotací ve výši 102 milionů 200 tisíc korun. Nejvýznamnější z těch 102 milionů 200 tisíc korun je 53,5 milionů korun na integrované řešení vjezdu do průmyslového areálu Toma, kde chceme odbřemenit tu zátěž, kterou dneska zažívají a zažívají už prostě dlouhá léta obyvatele ulice Nerudová a předlehlých ulic v části Stará kolonie. A my pevně věříme, že když nám dotace byla přiznána, že ji dokážeme zadministrovat, zprocesovat, tak aby jsme tu investici zrealizovali. Co se týče dalších dotací, které nám byly přiznány, tak máme, aktuálně operujeme rozhodnutím Státního fondu životního prostředí a operačního programu životního prostředí na tom, že nám byla přiznána dotace přes 10,5 milionů korun za teplní základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, kterou bychom chtěli realizovat do konce letošního roku, a do konce příštího roku bychom chtěli realizovat zateplení základní školy Trávníky, kde jsme dostali dotaci přes 11 milionů korun. Další dotaci, kterou se pokoušíme, která nám zatím nebyla přiznána, je dotace a vyšší 5,5 milionů korun na přírodovědné učebny v každé ze tří otrokovických základních škol, kde po dohodě s řediteli jsme vydefinovali projekt, kterým jsme přihlásili do regionálního operačního programu Střední Morava. Celkové náklady toho projektu jsou přes 7 milionů korun a 5,5 chceme právě získat z regionálního operačního programu Střední Morava. Další dotace, o které se pokoušíme, je ve výši 4,7 milionů korun ze Státního fondu dopravní infrastruktury ze druhého kola letošních výzev, kde jsme přihlásili pokračování bezbariérových chodníků a tras podél hlavního silničního tahu městem v místní části Střed, a také bychom chtěli opravit prostředku Státního fondu dopravní infrastruktury chodník, který je v blízkosti gymnázia a domů dětí mládeže Sluníčko, jejich základny, kterou mají na Baťově. Další dotační prostředky, které máme, tak nám byla přiznána dotace ve výši 16 milionů korun na cyklostezku Otrokovice Zlín, kde jsme dokázali vykoupit pozemky, které nám bránily v realizaci a výstavbě této cyklostezky, a dneska probíhá dokumentace pro územní řízení, stavební povolení a všechno směřujeme ve spolupráci s městem Zlínem, tak aby jsme dokázali tuto investici zajistit a konečně se všichni mohli projet po nové cyklostezce směrem do Zlína. To aktuálně výčet toho, čím se zabýváme, a z toho všeho, co bylo řečeno, tak je patrné, že tady nespíme a že se snažíme dělat všechno pro to, aby jsme ty dotace, které jsou v řádu 102 milionů korun 200 tisíc, dokázali pro město Otrokovice proinvestovat a zlepšit tak život všem obyvatelům v Otrokovicích všech věkových skupin. Již 11. atletická olympiáda uzavřela letošní celoroční sportovní přípravu dětí z mateřské školy Otrokovice. Sportovní dopoledne plné soutěží a her pro ně připravil Dům dětí a mládeže Sluníčko. My jsme se setkali dneska na 11. ročníku olympiády mateřské školy a bojuje se o pohár starosty města, takže současně bych chtěla poděkovat za Dům dětí a mateřskou školu městu, které podpořilo tuto akci. Jinak tady děti závodily,
házeli do dálky, běhali, přeskakovali překážky, měli slalom a byli vybíráni z mateřských škol jednotliví zástupci, kteří sportovali a reprezentovali svoji třídu. Takže vlastně to vyvrcholení celé přípravy v mateřských školách těchto malých dětí, kde podporují jejich vrstevníci, kteří ještě nezávodili, ale všichni si odnesou nějakou krásnou cenu, a protože vyšlo i krásné počasí, tak nám to dodalo atmosféru, radost. Akci zahájil pan místostarosta a myslím si, že děti podpořil, a myslím, že my i všichni učitelé mateřských škol i domů dětí jsme šťastní, že takhle ta akce může probíhat, a do budoucna nás už napadly další věci, kde bychom mohli ještě více sportovat a podporovat sport ve městě. Setkání s budoucími prvňáčky a jejich rodiči uspořádalo vedení základní školy Mánesova. Předškoláci si mohli prohlédnout své budoucí třídy a seznámit se s třídními učiteli. Rodiče zase dostali základní informace o výuce. Tak dneska vítáme prváčky poprvé, co by naše budoucí žáčky společně s rodiči přijdou do školy a seznámí se s paní učitelkou, se svou třídou, se svými spolužáky. Tak děláme to proto, aby když přijdou potom 1. září do školy, aby to pro ně až tak nové nebylo, aby už se měli na koho těšit a aby byli aspoň trošičku obeznámeni s tou třídou a tady s tou situací ve škole. Tak třídy nám zůstávají, i v loni jsme měli 3 třídy prvních tříd a letos to vypadá taky na 3 třídy, takže máme v každé třídě 21 dětí, už se na ně moc těšíme. Řekněte, co čeká ty první dny prvňáčky do vaší školy? Tak určitě se seznámí s celým prostředím školy, jednak tady na přístavbě, v tělocvičně, se školní zahradou, se školním hřištěm. Určitě nahlídnou také do hlavní budovy, kde je spoustu odborných učeben, kde jsou počítačové třídy, jazykové učebny, takže všechno, co ty děti ty první dny zajímá, na co se ptají paní učitelek, tak s tím ty děti seznámíme. Máte i pohovor se samotnými rodiči, co s těmi řešíte? Tak dneska se setkám ještě samostatně s rodiči a paní učitelky si budou s dětmi povídat a seznamovat se. No a rodiče seznámím s organizací, jak to tady ve škole chodí, co by měli ty první dny spořídit, ba naopak, co by zase neměli zbytečně kupovat. No a zodpovím veškeré dotazy, které rodiče budou na mě mít a vůbec na chod školy. S přípravou 2. ročníku otrokovických letních slavností vrcholí v těchto dnech město Otrokovice. Program nabídne řadu atraktivních vystoupení pro dospělé i děti. Třídenní festival zábavy letos ve stylu Havaje oživí prázdninové dny v Otrokovicích v termínu 19. až 21. My jsme v loňském roce uspořádali 0. ročník třídenních slavností otrokovických a celá ta akce se setkala s velkým hlasem pozitivním, a proto jsme řekli, ano, pojďme touto cestou dál a uspořádíme tedy ten ročník první. My jsme se inspirovali v Dubnici, kde něco obdobného mají, nicméně ten formát je trošku jiný, oni to nemají 3 dny a nemají to jakoby v několika částech města. A to je ten rozdíl našich slavností, kdy my říkáme, my chceme mít 3denní slavnosti, chceme, abychom ty aktivity rozprostřeli po celém městě, to znamená jak na Baťově, tak na Středu, tak také v Kytkovicích. Myslím si, že, a můžu samozřejmě všechny pozvat tady na tuto akci, že ten ohlas byl nejenom od našich občanů, ale byla tady spousta lidí z okolních obcí i ze vzdálenějších. Dokonce jsme tady viděli některé občany ze Zlína, kteří všichni vysoce hodnotili celou tuto akci. My budeme na rozdíl od loňského roku posilovat některé aktivity. Chtěli bychom promítat dvakrát s tím, že první promítání by proběhlo v pátek a druhé v sobotu. Bylo by to před poliklinikou, tedy na tom místě, kde to bylo v loňském roce. Hlavní program by probíhal před společenským domem. Tam bych řekl, že je možné pozvat na sobotu
naše spoluobčany na MiG-21 a Nightwish Revival. Samozřejmě budou tam i aktivity jiné. V oblasti Štěrkoviště budeme také mít nějaké aktivity, rovněž na přístavišti. Dovolím si pozvat spoluobčany také na střed města, kde v nedělu bude utálení pneumatik, čili jakoby druhý ročník, protože v loňském roce říkáme, že to ročník byl první. No a samozřejmě občany Kvítkovic bych rád přizval tedy na místo, kde v loňském roce jsme měli tedy aktivity, s tím, že v letošním roce tam budou rovněž, bude tam rovněž řezbářská vernisáž, vernisáž uměleckých výtvorů členů našeho rozumění, což je organizace, která združuje výtvarné umělce v našem městě. No a moc se těším, protože celý ten program třídenní bude uspořádán v takzvaném havajském stylu, takže předpokládám, že havajské tanečnice se budou hladně procházet mezi našimi spoluobčany a budou komunikovat samozřejmě i s těmi umělci, kteří budou vystupovat.